Vítejte v Jišíně. Hledáte nové zázemí pro svoji rodinu, které by dokázalo poskytnout útulné bydlení, ale zároveň dostatek prostoru? Do nabídky jsem nově zařadil rodinný dům s garáží a rozsáhlou zahradou, včetně vybavené pergoly. Dům o dispozici 5+KK se nachází v Jišíně u Velvar na Kladensku. Nemovitost a venkovní plochy prošly rozsáhlou rekonstrukcí. Noví majitelé jistě ocení malebné nádvoří s již zmíněnou garáží a pergolou rozšířenou o letní kuchyni. V pergole obohacené o grilovací kout můžete nerušeně relaxovat a užívat si volný čas s rodinou a přáteli. Společenská část domu vám nabídne dostatek místa pro rodinná setkání, jednak v této krásné kuchyni, ale také v obývacím pokoji. Prostorná kuchyňská linka je vybavená vestavnými spotřebiči, myčkou, elektrickou troubou a lednicí. V přízemí naleznete obývací pokoj, dvě ložnice a koupelnu umístěnou naproti. První patro se vyznačuje klidovou zónou se dvěma ložnicemi a koupelnou. Pozemek o velikosti 1826 metrů čtverečních je situován do zeleně za domem. Na nádvoří volně navazuje vstup do zahrady s bazénem. Dům po kompletní rekonstrukci, garáž, pergola s letní kuchyní a grilem, prostorná zahrada, soukromí. Právě takovýto dům je nyní na prodeji. Kontaktujte mě a domluvíme termín prohlídky.